Čus, to je Šofrýka a dneska už vidíte z dalšího Metra 2033. A lidi, minule jsme tady měli ten bug právě s tou pavučinou. A já už jsem tak nějak přišel na to, co vlastně s tím má být. My vlastně, když dáme M-ko, tak můžeme si takhle tady dát jakože svítilnu nebo jako prostě plamínek a tím to prý máme zapálit. Takže tím by to mělo být jednoduchý. Tak to jdem zapálit. Oh-oh. Příšerka, kámo, příšerka. Takže takhle můžeme zapalovat teda pavučiny, no hustý. Zajímavý. Takže asi tak. Doufám, že se můžeme teda jako dneska dostat dál a uvidíme, co a jak jako dál budeme tady reálně dělat. Takže pokud se vám bude video líbit, hoďte určitě like a vůbec celkově si zasloužím samozřejmě určitě na 100% like za to, že jako jsem na to přišel, ne? Jako na 100%. Tak když tady bude 500 likeů, bude to paráda. A samozřejmě koukněte se i do členství, byla by to paráda. Kdybyste si třeba náhodou jako někdo z vás třeba koupili členství, bylo by to super jako. Vážně tady jede neviditelný metro. Je to se stalo. Zajímavý. Stále se tady teda otáčí minulost dokola a dokola, jo. To je fakt zajímavý, jako to by mě jako... Ne, že nenapadlo, možná by mi to jako samo o sobě asi došlo v budoucnu, ale... Jako je to hustý, je to fakt hustý. Pojďme si tady nabít naší svítilnu, ať máme více světla. Kámo, dej za mnou, dělej, jsi moc pomalej, no konečně aspoň poběhnul. Oh. Vojáci. Ty tady evidentně předtím jaký umřeli. Co s tím ale? Dobře. Držím se přímo za tebou. Zajímavý. Tím, že ten ustátej bude něco mlejt, tak oni jakoby uhnou. Hustý. Dobře. Pěkně, ok. Hele, pojďme si ještě tady tohoto, můžeme to zapálit? Můžu to zapálit, hezky. Pavoučky zapálíme. No, jako ano. Slyšíš tu příšeru? Někde tady bude příšera. Náboje žádný, škoda. No, co teď? Běž, kámo. Kámo, někde tady bude ta příšera. Hele, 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 tady ještě něco, nějaký náboje, nice. Kámo, co to je za příšeru tady nějakou? Já to prostě slyším. Myslím si, že i on to slyší a proto se on bojí, nebo je bojí. Ha? Už na to reaguje. Se soustředím. Půjdeš nebo ne? A OK. A on nedělá nic? On stojí na místě, můžeš mi to vysvětlit? Ha. Je to možný, ale já půjdu nejdřív sem. Seberu si věci, jako třeba tady ten klíček. To tady můžu zapálit, to nechci, kámo. A doufám, že... Ha, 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 safe. Otevřeme si safe, lidi. Paráda. Nice. A to je všechno, co můžu vzít, jo? No, tak aspoň ty náboje jsem si sebral. Dobře, takže evidentně v nějaký stanici mají problémy. Což teda jako není moc dobrý, co si budem. Lékárničku brát teda nemusíme. Stejně furt si říká cinkání, bože. Možná jestli to bylo tohle. Jo,
To je ozáření, že jo? Mko, dej si Mko. Jdem zapalovat. Dobrý, jdem dolů, no. Běžou tak. Pomalu, no běž, kámo, jsi moc pomalej. To je hrozně, jak ti NPCčka tady v té hře jsou taky pomalý. Úplně zpomalený jsou. Co najdem? Evidentně nic. Docela dost příšer tady je. A počká se, vezmu tu M-ko takhle a budeme zapalovat všechno. Co to je? Co je? Co je za elektřinu, boha? Jak mi to vysvětlíš, co? Huh? Anomálie? Nic víc mi k tomu neřekneš, co? Ajaj, příšerky. Toto ještě z toho chybělo. Jo, počkej, další anomálie. Neříkej mi... No to teda není no, tady to moc fakt jako bezpečný není no. Kámo, tady ty... Ta krev všude. Mrtvoly všude. Kam mám jít dál? No? Kam půjdem dál? Povídej, jsi nějaký zpomalený furt. Já tady dál procházím úplně bez tebe a ty... Nikam nechodíš. Vážně? Tak kde jsou ty příšery? Dobrý. Prostě přicházejí, no to je fakt úžasný. To jsem chtěl slyšet. Dobrý den. Dlouho jsme se neviděli. Ty dáme úplně v pohodě. Máme reálně mě přijde, už jsem si toho všiml jako minule. Ale čušte na to, já když po nějaký tý příšeře vystřelím, tak ona začne hořet. A to jenom když budu střílet z kalachu. Vždycky když jdu střílet z kalachu, tak prostě vždycky ona ta příšera začne hořet. Víš to sami, to je fakt divný prostě. To je fakt divný, vidíte to sami. Jak kdybych měl nějaký zápalný kalašníkov, nebo já nevím, zápalný náboje v tom. Nechápu to sám. Fakt to nechápu. Proč mi přijde, že jsem před chviličkou tady ty náboje? Ne, to si děláš ze mě srandu. Počkej, ne. Děláte si ze mě srandu. Že já jsem teďko celou dobu střílel z kalašníkova náboje, za který můžu platit. Děláte si ze mě srandu. Takže kámo, od teďka kalašníkov nepoužívám vůbec. Jo? Dobře. Kámo, od teďka fakt z kalašníkova nestřílim. Protože ty jo, jestli mi to takhle bude utrácet prachy, tak na to kašlu, kámo. Pěkně. Anomálie se o to postarala. Tak jdem? Pěkně. Tak můžeme jít teda dál? Jenže to on by musel jít být rychlejší, jako to nechci nic říkat, on je strašně zpomalený. Hele, tady už máme nějakou základnu, možná něco najdeme ještě tady, pojďme se mrknout rychlosti. Náboje. Nice. A to je všechno, dobře. Tak jdeme doprava. OK, tak jo, jdem si nasednout a jedem. Parádička. Jsem připravený. Ty budeš řídit, nebo jak to vidíš? No, zapni to.
A jedem. Nevím, proč. No, naše postava z té vůbec neodpovídá. Takže to je jedno. Ale vezmu si brokovnici, možná to bude lepší. Je, příšerka. Jsme na lovu. Já, to jsem nechtěl. Pěkně. Jo, nekonečná válka o přežití, no, na to jsem zvědavej. Na to jsem fakt zvědavej. Aha, no tak, zrovna jsou pod útokem zrovna. Nevím helpnout. Nazdar. Another attack? Yes, they broke through the outer defenses. All the survivors are here. Adado will live to see another day. Where do the monsters come from? As always, from the left tunnel and from the crossing. We sent a demolition squad there, but they never came back. And there is no one else we could send. Ah. You are eager to avert your station's doom, Artyom, are you not? And here the doom has already arrived. We must help. Ah, dobře. The remains of the demo squad. They had a bomb. Move it into the left tunnel as far as you can, then run for it. The explosion will be massive. Okay. For the crossing, it's already been buried once, but looks like the Nosalises have dug through the cave-in. There was an airlock close by. It must have been left open. Try locking or collapsing it. I'll stay here with the survivors. Jasně. Takže to má být jenom na mě, chápu. Hm? Pěkně, takže jenom já sám tam mám jít, prostě takový to... Jo, kámo, běž tam prostě sám a... Dáme vlastně jedno, co se s tebou stane, mě tak přijde. Ale náboje ty bych si mohl vzít, že ty už jsou vystřílený. Dobře, tak prý z levého tunelu, no ale tohle je pravej, teda nechci jen říkat, jo. Není vás teď nějak hodně? Už na jednu, na ten začátek. Že mám jít teda tudy, jo. Tak teda jdem. Aha, ty chcípni. Cípneš, kámo? Kolik máš za HPček, bože? Vidíte to sami, co to je? Ještě se dokonce probugává do toho, do zdí, no pěkně. Vem se lékárnu. Kámo, to nevypadá moc dobře. Hele, granát, děkuji. Kámo, to, že se tady budeš probugávat, tak to jako není moc dobrý. Vypadá to dobře? Hele, náboje. Nic víc u vás nenajdu, dobře, tak jdem dál. Už tam taky se střílají, co tak slyším. Pojďme to tady jen prozkoumat, jestli tady náhodou fakt jako něco nenajdem. Nikdy nevíte, jako to prohledávání se celkem vyplatí. Aha. Stíny lidi. Tam nejdu. Tam nejdu. Kamo, kolik jich tady zase je? Mhm, pěkně. Kámo, to si až srandu, ne? Tady jsou zrovna náboje. Kámo, lékárna. Kde jsou ty náboje? Tady. Nice. Dobrý, tak já jdu nahoru. Kašlu na to, musím to udělat teda co nejrychlejc, lidi. Tohle se musí dělat co nejrychlejc. Takže, beru tohle, tohle, díky, nová poznámka, skvělý. Počkat, tam nemůžu, tam nemůžu. Kámo, kde je teda ta bomba? Tam se napíchnu. Ale je pravda, že oni teda říkali levej tunel, jo. Jenže já nevím, jak oni to berou, jestli tohle, to je teda levej tunel, nebo pravej, já jako nevím, jak to berou. Já tohoto beru, že je pravej tunel. Takže jako těžko říct. Cípni, dobrý. Tady tohle okradem. Tady dál teda nemůžu, to vidíte sami. Takže co teď?
Co teď lidi, co mám, kam mám teďko jako jít zase? Tady jsou teda ty náboje, já se vezmu. Možná mám jít asi tudy, předpokládám, možná. Jo, to vypadá jako jediná cesta. Tady nějaká jako cestička je. Tohle vypadá jako levej tunel. Tak schválně. No jo, hele, chodí odsuď. Choděj, pojď, no pojď. Ještě jeden, další. Další tři, jo, hoši. Kurňa, náboje. Dobrý. Přebíj si, dobrý, pohoda. Jsou všichni mrtví. Děkuji. A kudy teď? Jakože, nechci nic říkat, ale to mi přijde jako slepá ulička. To si fakt už děláte legraci, ne? Kudy mám teda jít, boha? Však žádný tunel tu není, tak what? Teď to končí. Tak já jdu se kouknout zase sem. Do pravého tunelu. Už mi přijde, že běžej za mnou. Jo, ale ne za mnou, ale běžej teď ho tím směrem. OK. Hele. To je ta bomba, ne? Jo, ale jdou za mnou. To bylo trošičku menší. Však ale už ho zabijí. Dobrý. Už jsem si říkal. Takže jo, teďka se můžeme vrátit zpátky. Zase ne, ale kolem stínů, jo. Ne. A do levýho tunelu to teda mám dát. Což je teda tenhle. Jestli to teda dáme zase někam úplně jinam, tak už fakt jako reálně nevím. Ale předpokládám, že to bude tady tohoto, jo. A jestli ne, tak už fakt nevím. Hele, hej, šup, granát. No, samozřejmě to nevybouchlo u nich, což se divím. Jak jinak, že? A kam to teda mám hodit? Doufám, že mu to tady takhle instantně hodí nahoru někam, ne? Jo. Azrej, dělej, boha! Musíš to tam nechat a utéct odsuď! Schválně, jaký to bude výbuch. Už jsem asi dostatečně daleko, ne? Bum! Nice! Paráda si myslím, ne? Já si myslím, že naprostá paráda. Takže už by snad teda neměli lézt, jenže oni lezou i tady odsud ze zhora, takže jako uvidíme, no, těžko říct. Jinak tady nějaká mrtvola, můžeme odsud něco sebrat, dobře, aspoň náboje. Jo, vidíte, oni chodí i ze zhora, takže jako těžko říct tohleto. Hele. No, hele. Jo, další příšerky. Kámo, ne. Popovaž se. Pěkně. Mám ještě teda nějakou další bombu dát nahoru, nebo jak to vidíte, hoši? Čau! Co mi povíte teď? Už jsem vás zachránil, ne? Tak co? Proč se mnou nemluvěj? Mně fakt ráně přijde, že oni jako ještě chtějí, abych já jako udělal i tu druhou stranu. Protože... jako... nereagujou, jo? To je fakt jako docela divný, co si budem. Chcípni. Nikdo se s tím bavit nebude. Hele, já si dopiju baterku. Stačí podle mě. No a co, už se mu budete mluvit? jenom kašle, to budeš, jo? To je skvělý. Mělo by aspoň se mi tady joinknul náboje, teda, ale to je všechno, co teda reálně můžeme dělat. Tak já nevím, asi se půjdu zase kouknout, jako co mám teda teďko dělat. Protože to je fakt divný, když jako tady to zničíte a oni s vámi nechtějí mluvit. 2 hours later. Tak jo lidi, našel jsem teda to, co mám přesně reálně teďko ještě udělat. Tam nahoře je ještě další bomba, i když my jsme ji teda reálně předtím vůbec neviděli. A ta bomba, nebo ono je tady víc bomb, my je máme zapálit, čušte na to. Jedna, tady asi evidentně ne, až tak možná nestačí jenom jedna. What? Jo? Je to hotový?
Je to hotový, já jsem čekal, že jich to mám dát víc, tak paráda. Takže máme hotový. Nazar, kámo. A big war at this small station was won. I won't be going further with you. I'm still needed here. The tunnels have collapsed. If you still want to get to Polis, you'll have to take a detour. You can get to the armory from here, and afterwards you will have to go through the stations belonging to the Reds and the Nazis. Let's move. No, takže jako s náckama s rudejma tam budeme jako i jako mluvit, jo. So it should be no problem, but the Reds are another story. They are building a new society, complete with all the lovely police state bonuses, like people informing on their neighbors. At the smithy look for an acquaintance of mine. Andrew, the blacksmith. Mention my name. He'll give you a hand. Dobře, takže máme teda najít nějakýho kováře André. Tak, skýny jdou do háje, my můžeme projít, děkuji. No a jste jedeš se mnou, tak co? Šmar nějaká svatyně tohleto, co to je? Co mi k tomu řekneš? OK. A co tady mám dělat? Jo, ty mi to tady odkryješ a já budu moct jít dolů. Já si říkám, co tady soudbu kámo dělá prostě. No, tak jo. Měj se, kámo. Get in. Remember, everything depends on you and you alone. Until we meet again. Goodbye, Artyom. Takže nějaký ten Andrej nás teda našel první, nebo jak to mám jako brát? Možná tady bude on. Hned u toho, ne? Ne, to je elektřina, jenom nějaký kabel, nic víc. No, dobře, jdeme teda toho kováře najít, jo. Jsem to celkem zvědavej, kde ho najdem. Tak jo, no nicméně, toho kováře ale budeme lidi hledat až příště, protože myslím si, že dnešní díl úplně krásně jako stačí. Doufám, že se vám video líbilo, pokud ho dejte like, a my se u něm příště. Tak zatím, čus.